Krátkými anotacemi se opět dostáváme k nabídkám knih v Bučovické knihovně. Posilování. Známá propagátorka a trenérka fitness a aerobiku připravila společně se svojí dcerou knížku, přinášející soubor účelových posilovacích cvičení, které jsou uspořádána podle anatomicko-fyziologického působení na jednotlivé oblasti pohybového ústroji a v souvislosti s tím na nervovou, dýchací a srdečně cévní soustavu. Péče o dítě od kojeneckého do školního věku. Jak probíhá správný vývoj dítěte od kojeneckého do školního věku? Jak pečovat o jeho zdraví, jak ho léčit a předcházet nemocem? To vše najdete právě v této knize. Nejchutnější recepty pro kojence. Který z rodičů by nechtěl, aby jeho potomek jedl vždy to nejlepší? Ale co to je to nejlepší? Celobarevná kniha více než 100 receptů pro děti od narození do jednoho roku vám pomůže. Dozvíte se vše o podstatě zdravé výživy, významu kojení, o alergiích na potraviny a mnohem dalším. Inkluzivní vzdělávání. Monografie je věnována pedagogickému konceptu, podle nějž by všechny děti měly navštěvovat třídy hlavního vzdělávacího proudu, a to bez ohledu na stupeň svého postižení. Třídní klima a školní klima. Publikace shrnuje odborné poznatky o klimatu třídy a školy v praktickém kontextu tak, aby byla zřejmá souvislost jednotlivých faktorů klimatu, a doplňuje řadou příkladů z praxe.